Ahoj, lidé dobří. Je 13. února. Máme minutěnku. A zamyšlení pro dnešní den s názvem V Ježíši Kristu. To je heslo apoštola národů. To je jedním slovem vše, co konal, psal, miloval, po čem toužil. Celý duch. Život záleží na našem poměru ke Kristu, aby nás mohl vykoupit, aby to, co bude obětovat, mohlo být za nás, musel se s námi spojit, musel se stát my, něčím z nás. Stal se člověkem, přijal naši přirozenost, stal se hlavou tajemného těla, jímž jsme všichni. A my, abychom měli účast na všem, co Kristus vykonal, musíme se stát z části Kristem. Jde tedy o spojení, o jednotu s Kristem. Zůstaňte ve mně a já zůstanu ve vás. Kdo zůstává ve mně, a já v něm, ten nese mnoho ovoce, neboť beze mne nemůžete dělat nic. Beze mne nemůžete dělat nic, proto v Ježíši Kristu, co nejdokonaleji, co nejvnitřněji, to je ideál Pavlův. To je souhrn jeho služeb, toho ovládá, sílí, vede, činí velkým. Kéž se to stane a je plně i tvým ideálem. Zamiluj se do toho. Snaž se. Ježíš pomůže. Když zemřel svatý Jan, miláček páně, zářil prý jako ohnivý křišťál, tak celá jeho bytost mocí lásky pojala v sebe Krista. A ležel prý tak blaženě, jako by usnul za andělských zpěv.